Dejme šanci míru. Takže my si myslíme, že tento projekt je úžasný tím, že dokáže odbourat hranice celého světa, že dokáže spojit myšlenky všech a směřovat je ke stejnému cíli. Já bych dodala, že všichni lidé jdou do války, jdou bojovat, ale ne za své činy, ale za činy, kterých se dopustili, což je pravda. Doufáme, že tento pochod upozorní na násilí probíhající po celém světě a pomůže to změnit. Bojujeme jako celek a nejenom za sebe. Rádi bychom viděli naše děti vyrůstat bez strachu a násilí. Je dobré, že tento projekt podporuje i slavné osobnosti a snaží se s tím něco dělat. Pochodem za mír a nenásilí se aspoň po kousek přiblížili ke společnému snu o světovém míru. Není nic hezčího, než vidět úsměv na lidské tváři žijící v míru. Tak chtěla bych vám říct názor za třídu K4B hotelové školy Třebíč k tomu pochodu za mír a nenásilí. Pro svět jsou války vždycky přítěží a velkou jizvou pro svět, nejen kvůli ničení půdy, životního prostředí, ale i zvířat a zbytečné ztráty lidských životů. Jizva, která se zapisuje do srdcí nás i našich dětí, a právě děti to snášejí nejhůře. My jim máme jít příkladem. Ale co jsme jim teďka ukázali? Smrt, nenávist, zvlážlost a přetvářku. Z čeho si oni mají brát teď příklad? Díky vám za vaši odvahu nenechat to bez povšimnutí. Díky vám za vaši odhodlanost říct vládě, že jejich činy jsou špatné a nežádoucí. A dejme šanci míru.